Takže čau lidi, zdravé skvěnec a dneska je tady se mnou Erwin. Čau! A zahrajeme si Get Down na německém serveru Divineside.tv, mapy jsou LSD, It's Me Mario, Waffelsturm. Celkem dobrý mapy. Uvidíme, jak se... Jak LSD, a já jsem na to spadl. A uvidíme, jak se nám to vydaří, já jsem taky spadl. Já jsem taky spadl. OK. Já přežil! Já přežil, Kubo! Já přežil asi 20 bloků! Nebojte se, nemám zaplý cheaty. Ale má. Bojte se. Sadím se, že tuhle tu hru vyhraju. Fakt, jo? A jsem si víc jistý než kdy. No. Protože mám diablok. O, diablok za 200 coinů, hodí se. A tady už mám asi tak státej coin. Tak, hop. Jedný coine, jo? Kdo je první, máš, ok. Já budu mít málo, asi ne, já nejsem první. Já jsem si myslel, že jsem první. A já jsem první, já nikdy bych chtěl. Resistance, hey, ok. Kubo, no fall damage zapnout. To by se hodně hodilo ten blbec. Aaaa, já jsem takovej blbec, já jsem to mohl dokončit, ale já jsem šel místo toho pro coin. Jsem ze 14 coinů, jebeti. Cože? Hele, já mám rezistku, tak to můžu rašnout pro tady tyhle sty coin. Kámo, tohle se může vážně stát jen mně. Dostanu šaden a mám půl hápka. Ok, aspoň jsem vzal ten jeden coin. Takže 762 coinů. Not bad. Já 390, já 393. It's Me Mario je hodně dobrá mapa na coiny. Takže to se nebojím, že bych tady něco nezískal. Tohle určitě musím přežít, tohle. Unabelka, vole! Evil Clydeka? Ne, vole. Jo, jasně, vole, dejte mi k tomu ještě šade na Poison. Nechtěl bych. Poison tady není, ale nevadí. Hlava, vole. Jsem utrávenej. A ještě mi k tomu dají šade. Tady je Diablok. Tak ten si musím vzít. Tak. Tam vidím diablok. Kamo, já teď se beru možná 3 diabloky po sobě, nechci to zakřiknout. A jak chceš. Tak. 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 OK, už to dokončil. 1400 coinů po druhé mapě. Not bad, jakož not bad. Ten I'm Lord má 1100. Je to rusher, no hoši, je to rusher. Tato mapa se dá úplně lehce rašnout, tady s mým Mario. Hop! Se. Jo, super, tak my teďka natáčíme, no. A tak OK, máme nečekaný hosta, takže klidně tady zůstaň a můžeš se k nám připojit na druhou hru, Get Down, když tak. OK. Takže máme tady nečekaného hosta. Jo, omlouvám si lidi. Já nevěděl, že natáčíte. Aká, já jsem mu to aj psal, jo, ale znám, ale... Evil Clyde, cut. OK, aha, tak tisíc... Neřeš, to je jedno. Jo, teďka... Jak dlouho hrajete vůbec? No, teďka už je poslední mapa a potom bude PvPčko. Takže v pohodě. Hodně coinů. Takže bychom to nějak mohli dát. Já mám jako celkem dost coinů. Okay. Já spolehám na Kubovi skilly, protože já s těma coinama, co mám, nic nezvládnu. No. To teda máš pravdu, no. Aha. No. Taky se říká. I když jsem ani neviděl. A ti pak řeknu ke konci, kolik bude mít. No. OK. 1770 a on má 773. Já mám 1770. Tak. To má celkem dost, jako na Erwina. Jo. To má. Tak, tak, tak. Tak, ty to chceš sharpness 4, výborně, far aspect 2, ne. OK. Tak to tam... Chtělo nějaký srdíčka, hele. Tak potom dneska musím jako končit, nemám moc času. Jo, v pohodě. Aspoň zvládneš tu jednu hru. A potom si myslím, že to bude stačit. Dvě hry. Nějaký srdíčko, takže mír? Jo.
Jasně. Ne, fakt, mír. Protože... jo, Protection 4 je super. Protože jak naproti tobě nemá šanci. Jo. Jak tak. No, jako když se to tak vezme, tak rozdíl v coinech je tam malinkatej. Jo, malinkatej, jenom ale... tisícovka, že? Aj víc, ne. Má tisícovka. Deathstrider 2, Feather Falling, mám tam Protection, nemám. Protection 2, tak. Ok, já jsem na lobby a čekám. Ok. Kamo, já jsem myslel, že to mám laglý, ale oni jsou laglý ty hráči. Nejsou laglý, ale jsou zrovna zastavený. No, tak. Já jsem tady... Hele, já mám přesně jeden řádek srdíček navíc, což je celkem dobrý. Já mám 4 hrdíčka navíc. OK. Tak, tady je týpek, který za chvilku nebude, protože jde po něm Kubanec. Tak, jeden hit, když hoří, tak mi neuteče. Já vidím tě, jakože tě nevidím, jo? Kubanec, to myslíš ten známý týpek? Nebo tvoje alfa? Po něm jde týpek. Full kožiňáč, on je full diáč a potřebuje helpa. Týpek, který napsal do chatu Ich bin gay. Jestli víš, Ermine, co to znamená? Já jsem gay? No seš, no! No, přesně. Ale ty jsi to taky řekl, takže jsem si klid. Kubo, ne, já jsem říkal jenom, jestli to umíš přeložit, neříkal jsem, že... Tak, dole. Tady ještě nějaký týpek. Hej, ale proč se sem pletou všichni týpci z okolí? To nesnáším. Oni tě chcou zabít, ty jsi takový ten bonus jo, na konci. Super, zabil jsem ho. Ty jsi za 2 body, Kubo, když tě zabil. No, za jeden, vole. A tak pojď sem. Svině jedna blbá. Takže když potkáte Kubánce, běžte hnedka po něj, dostanete 2 body plus místo jednoho. A to se vyplatí. Jo, super, mám z něho epot. Tak, co měl? Aha. Kubo, se jdem se na pláži u ohínku. Já tady vyzabím tady tyhle z ty 2 chuligány. Ne, dostanete ban, žádný teaming. Jsou tam 2, jo, dáš je? O, co? Tam už víš, kde je ten potřebu? Že se ta panda zapnula, ale mě nezabije, protože já mám... Protože on má vole čistý meč nebo něco. Hej, znáte hráče, který se jmenuje Antikola, já jsem proti němu jednou hrál a on je druhý nejlepší tady na punk. A kdo je nejlepší? Nejlepší je nějakej Nev 2 Die. Ty lesbo. Jo, New Die. Proti tomu jsem kolikrát hrál, to je strašně těžký proti němu. A je dobré, jo. Kubo, tým, prosím, nezabíjej mě. Nevšimaj, jsme poslední. No, tak ho zabij. Musím no, tě zabít. Ale já nemám věci, chápu, že... Hej, nejdi po mně, chápu, že já nemám tak dobrý věci, jak ty. No a co, vle, no. Fight? Hej, budu tak hodný, já budu používat jenom luk, jo? Ježiši, to zdržuješ jenom. Dobrej luk, to je ten problém. A já budu mám blbej meč. Ale meč je lepší než luk. No vole, já mám, ale když máš vole na luku Fire Aspect vole a ještě... No, tak jsem down vole, já uhořím. Vole, tref mě, prosím. No. Kolik mě zbylo, ty 15 srdíček a mě ubral jedno srdíčko. Pojďte rychle, lepší věci, asi 3x. A pojďte, 64. Jo, pojďte 64. Tak jo. Tyjo, to se to hodně rychle naplnilo. Lol. Takže Nether, Waffle, Storm, Shroom, to tak vidím. Já jdu pro Shroom. Ne, Shroom vyhrává, dej Nether. Ok, jdu Nether. Jo, Nether. Ok, uvidíme, jak se to vydaří, no. Kluci na naše klasické místo, nebo jak? Ne, vidíte, pořád natáčíme, tak co? Jo, vlastně, zapomněl jsem. Je vidět, jaký jsi chytrej. Tak doufám, že se tato hra taky vyvede, aby to mohlo být takový dobrý, nebo aspoň vyhraje někdo aby z nás. Aby se zapomněl tohle. Tak to bylo oprávněný.
měl lepší věci. No, tak nemáš být noobka a sbírat coiny. Ale nerašujte to, hoši. No, však... Nedrvávo Storm Shroom, nice. No já prostě půjdu dolů a když to prostě nějaký typek, já prostě půjdu dolů, když tam nebudu mít žádný coiny, tak to nerašnu. Když tam budu mít coiny, tak to nerašnu, no. Okay. Jo, jasně, teleport, super, a navíc je to... A co, to je dobrý, celkem to ujde. Ale... Jsem tu ale zlá, zlej klučina. Ne, já jsem umřel! Zlej klučina už není. Rip in zlej klučina. Ale co? Tak ten týpek mě jak punchnul. O, hoši, máme hackera. Kutemaj. On mě úplně... What the fuck? On mě prostě nějak úplně divně punchnul. Má... Víš co, mohl to být bug, jako. Protože já myslím, že ono je tady na serveru, že máš, když máš VIPčko. Ty jsi si tím myslel, jestli je to na tomhle serveru. Když máš něco koupeného, nějaký VIPčko, tak si můžeš do hory dodat nějaký speciální boost, třeba, že máš dvakrát větší punch. A na tomhle serveru to fakt není. Pojď. Další coin, dva coiny vedle sebe. Proč ne? Ty vole, já už jsem skoro dole. Ale ne, já prostě umřu. Ne, Dario, ne, ne. Jo, dělej. Musím. Jseš hajzl. Kuba, chtěla bych to udělat. 435, OK. No, ale aha, ty máš tisícovku, lol. Jo, mám tisíc. Prej jasně, nerašujme to. Vidím, vole. Tohle nebyl rush. Tohle nebyl rush, Ervinem. Rush je to, co děláš každou hru, vole. Teď to trošku rushuju, protože tady nejsou jaksi žádné koň. Tak jsem dorushoval, no. Týpe mě schodil. O, typu, tohle bych vážně nechtěl. Umřít, když skočil na Diablo. To já taky ne. Taky... Ale každému se to jednou stane, že umře. Mně se to taky stalo. NAAA! To je socka buba! 8 hápek, Je on má 29. No já jsem měl taky 29. Ale bloku. No však měl, no. Aha. Ale on mě zhodil, víš? No jsem se 13, to je v píči toto. No je to rusher, no. Je to rusher. Dementní jo, rusher. Tak dám 1300. Hej, tady musím dát aspoň 1300, ty vole, bo to ta tíme od znova. Mě zase schodil. Na to radši. Hoši. No. Počkejte. Okej. Okay. Počkejte. Tak, Dero tam má návštěvu mimozemšťanů, okej. Okay. Jo. Tam mimozemšťani, confirm it. Nevím, jestli jste to slyšeli. Jo, já jsem to slyšel, ale to máš jedno. To je jedno. Nic si z toho nedělej. Každý jednou bude přepadený mimozemšťan náma. Tak co? Ach jo, to je debil ten člověk. Jako ten, co tam mluvil, nebo? Ne. Ten, který mě někde schodil. Prosím, do piči! Blbej Ervin. Proč? Lol, aha, tak tohle je punch, ty vole. Jako kdyby měl knoback tyčku, kurva. A na ní aspoň tak knoback 10. Doufám, že se lidem tohle video bude líbit, jestli ne, tak budu smutnej. Co? No, 1100 coinů, OK, nějak to jde. Jo, jde to. Kolik máš ty? 1600, OK. Sklapni, Ervin. Ten řev. Jo, díky týpku, Ace. Aha, tak ten týpek má 600 coinů, tak to je dobré, ty vole. 1200 coinů a přemýšlím, a pojedu do toho meče. Já 1600. Fat Vapples, give me.
Give me that shit. Ne, já jsem si koupil dva meče. Lol. Ty tu nechceš meč? Já chci. Já nechci meč, já nechci dva meče. Žádné čtyři. Super. Teďka Protection 4 to chce. Jo. Co? Nic. Tak, Protection 4. Hop. Protection 3. Protection 3. Protection 2 nechci, chci potvrzenou Protection 3, říkám. Depstrider 2 taky ujde. Fire Protection nechci, Feather Falling taky nechci. Hej, ale tak give me that shit. Give me, please. Hej, ne, ale tady prostě tu Protection 2. Konečně, ty vole. Tak. Jo. Já jsem nevypotřeboval 200 coinů. Na sere. Jen tak na hovno jsem je prostě. Ne, vole, fakt super. Já mám tady týpka, od kterého budu mít luk. Oh! Ty vole, on mě zabije! Dobrý. Kurva jedna. Kubo, já si tě nebudu všímat, nebo chceš? Ne, to je dobrý. A fuck a full diáč, ne, už není. Ježiš, ono zabije na ránu, trapák. Nech mi ho, jo. Tak jako, můžeš odejít, no. No, je v pohodě. Já ti taky jako kdyby hitnu, jo. A potom odejdeš, jo? Tak ty apply, já nemám totiž. Apply. Hop tě za sebe, až budeš umíkat. Ale já jsem ty apply nevzal. Já mám pořád 5. On už neměl. Bacha, teď ti tam další full diač. Ne, dobrý, ubíjáme. A ti tam jdu helpnout. Ne, fakt, prosím. Ne, ale já potřebuju regen. No a já potřebuju hub, já potřebuju apply. Kluci, já mám Diasword a pro... Vážně? Co sem lezeš do píp? Žádný apply neměl. Ale co sem lezeš? Ježiši, tak sem nemůžu líst. No já si taky, ježiši. Erwin žije s nějakým... 27, ach joj. Já nebudu mít žádné 4. Teda 5. Puls. Zase 27 levelů, já potřebuju 21, ale mám 19. Proč skillu nedostáváš ty? Erwin pořád žije? Jo, žije. Jo, on se tady schovává, no. Tak počkej, já mám luk. On je ve fundy, já. Ne. Dobrý, já ho zabiju. On to tady po mně věl. Věl. Máš? Máš nějaký hápka navíc? Já jsem měl Diasword a prut. A prut nějaký. Jo, měl, Kubo. A kolik máš? Mám tři hápka. Tři. Navíc? Jo, nic víc. Tak je v pohodě celkem. No, já mám Dario, nejdi po něm, já ho zabiju. Jo, tam je, vidíte ho. Na kde? Jednou ránu lukem. Tak jo, můžem kubat? Počkej, já si seberu ty věci, co tam všechno je. Dario, ty máš Diasword, ne? Ale ty máš asi lepší Iron Sword, co? Kubo, já musím rychle, víš co, na večeři, tak jo, tak pojď. Okay. Tak počkej, tak já si dám Apple, aby to bylo spravedlivý. Tak pojď. Jo. Podle mě vyhraješ, ale jako... Ne, nemám, já už mám. No, máš throwback. Pos. No, to nedám. Kolik ti zbylo? Ty vole, 4. OK, děkuji, že jste si dívali na tohle video. Jednou jsem vyhrál já, ještě jsme tady měli nečekanou návštěvu. OK. OK, děkuji, že jste se dívali na tohle video. Pokud se vám video líbilo, nezapomeňte dát like, pozitivní komentář, odběr a já se vás budu těšit do dalšího videa. Zatím čus. Čus.